Tady u téhle petardy to vypadá jako lehký crackling, takže jako není to špatný, no. Zdravím lidi, tentokrát máme petardu RC5 New Edition, je to vlastně od Pyromaxu. V baleníčku se nachází 12 petardíček. Na balení tady máme 4,2 gramu slože, což na jednu petardu to vychází 0,35 gramů. Tak, tady máme teda tu samostatnou petardu, můžete si ji takhle pěkně prohlídnout. Tak, petarda vlastně kdyby z kartonu, je to vlastně kartonový. Máme tady sádru nahoře, jak si můžete všimnout, tady máme plastovou ucpávku. Knot vypadá, nebo je takový kdyby mohutnej, vypadá kvalitně a můžeme se přesunout na samostatné váženíčko. Takže lidi, oddělali jsme teda ten pyrotechnický prach a máme tady 0,55 gramů, jo. A ještě jsme tam nedali samostatnou zápalnici, můžeme ji tam teda zkusit dát. Tak, máme tady tu samostatnou zápalnici a máme 0,78 gramů. Jako jo, máme tady trochu té sádry, jak si můžete všimnout, jo, takže bychom tady reálně mohli mít 0,68, 65 maximálně, jo, ale na to, že tady má být 0,35 gramů v té petardě, tak je tady zase samozřejmě víc, což je výborně a rozhodně se mi to líbí a tak by to mělo vždycky být. No nic lidi, doufám, že se vám tady to video líbilo, tak určitě neváhejte a zanechejte nějaký ten like, komentář, odběr, však vy to znáte a nezapomeňte sdílet video. Mějte se hezky a čau čau.